No, si od barokky horší, když za Honěta. Ale letí to, letí to. Ale vypadáš pořád stejně dobře. Je vidět, že se o tebe Jirka dobře stará. Škoda, že to neslyší. A Jirka už se každý postaví asi. Doufám, že má někdy okna, kde to čuje sem. Tak do večku pomovíš se. Tak do večku to třeba slyší. Dívajte, profesionální příští nemůže to otevřít. Nemáte nějakou mačetu někdo, že by to... Pozor, hlavně ne proti oknu. Ať si to můžeme ještě dlouho a dlouho užívat všechny ty krásné písničky, které naštěstí na tomhle světě máme. Já jenom tak to dodám, že v podstatě, když máte kolik 35? 35, tak já mám zborovat jako 36, tak to ještě se vlastně... To se ještě nemrý, já jsem zborovat, on zatávku. Hoši, ale když se zase na vás dívám 35 a 36, to zase tomu neodpovídá. Chlapci hrajou popředně a ještě hrajou hodně dlouho. Ale jak to tam třeba? No mně to je jasné, když máš takovou malečnicu. Prostě dorku už tam nechej. Ten si ve svůj hlá a doma si ho potom sníme s dětkama. Počkej, to chce takhle? To chce tak... Hodím to mezi lidi. Tančí, tak se do něho pustíte, jo? Začne jít šlehačková válka. Nemůž tam nedávej, to by bylo moc nebezpečné. Když si to utrhnou ruku. Tak a my samozřejmě naladíme. Dopili jsme, dolů jsme také rozdali, tak teď je tady ta závěrečná směska. Yeah.
Oh.
Yeah.
Thank you.
nezapomeňte na ten dort, já sladký nejím. Thank you.
Dziękuję.